kluzi měla, rady si s tím nevěděla. Tak zašla za doktorem, ten jí hlbnu silikonem. Eliška je česká mis, avšak nežere vůbec nic. Rady si s tím nevěděla, a tak zašla do postel. Šukat mrdat, kudy párat, poštěvát, nebo zemi šťárat. Šukat mrdat, všecky grůti, nervově se z toho zrůti. Už je to tak, každý vlak má svůj cíl. Stejně jako tady tahle úžasná kapela. My děkujeme písničkářům, kteří se k nám připojili. Děkujeme hostovi Večinovi. Honzo, ty drž hubu. A tak. Děkujeme, že jsme vyhráli. Protože nebýt vás, tak my jsme opravdu nevyhráli. A nezapomeňte, každý poctivý člověk jezdí vlakem. No počkej, vraťte se, tady máte cenu, ne? Tady jste vyhráli cenu, tak si pojďte převzít. A já jsem přijel cvakl ten lístek. Borcí. Burňa. Burňa Borcí. Jste vyhráli, my? Nejsi na hodně, že? Nevím, jestli jsme úplně vyhráli asi, jo? Takovou první místo, je to vaše. We are the champions, my friend. We will keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. Aby s náma, no time for losers. Cause we are the champions. Pokračujeme.